Počkej, approaching station, já narazím! Ono mě to probudilo, abych rychle změnil kurz. Musíme nějak odemknout. A nebo si prostě sedneme a budeme čumět blbě. Ne, musíme to nějak zarazit. Ruční brzda. No dobře, tak teď už asi volejte jenom záchranku. Já se netrefím ani do dveří. Ale do téhle stanice se očividně trefím. Kde je nějaký houslista? Titanic se potápí. Ne, dobrý. To, no, trošku to tu porupalo, ale v pohodě.